Battle Pass systém už dneska máme skoro v každé hře. V tomhle videu se podíváme na to, který Battle Pass systém je nejlepší a proč. Nebudu se koukat na úplně všechny Battle Passy, protože to video by jinak trvalo hodinu. Ale koukneme na tři nejsledovanější a nejhranější hry, které Battle Pass mají. Začneme průkopníkem Battle Passu. Tady ta hra Battle Pass systém nejvíce proslavila. A podle této hry Battle Pass systém následně začaly integrovat i ostatní jiné hry. A tou hrou je Fortnite. Já vím, že pro spoustu lidí může být Fortnite jako ta hra, která je myšlena hlavně pro děti, anebo hra, ze který se stal simulátor Božka stavitele místo Battle Royale. Naštěstí hra už nabízí mod bez stavení, takže pokud vám vadilo, že během sekundy si někdo postavil Empire State Building, můžete zkusit tady ten mod bez stavení a myslím si, že hra by vás zase mohla začít bavit. Každopádně, když se podíváme na ten Battle Pass systém, tak tu můžeme vidět spoustu kosmetických drobností jako spreje, emblémy, načítací obrazovky a spoustu podobných. Kromě toho tu máme nějaký tance, emotikony, skiny na zbraně, glidery, contraily a samotní skiny na postavy. Z tohohle celého Battle Passu tak tu najdeme 4 poměrně hezký skiny na zbraně, 7 hezkých skinů na krumpáč nebo harvesting tool, nebo jak tomu chcete říkat, to už je na vás, 6 opravdu hezkých gliderů, zvlášť ten poslední, to je úplně jako luxusní, a 10 originálních a hezkých skinů na postavu a pochopitelně mnoho dalšího. Plus máte k Battle Passu bonusové odměny, skiny za challenge a další drobnosti. Takže za 270 korun dostanete okolo 30 hezkých skinů, ať už na postavu, na glider, na zbraň a podobně. Zkrátka a dobře, za 270 korun dostanete okolo 30 kosmetických věcí, které jsou opravdu hezký. Což si osobně myslím, že je poměrně docela dost dobrý deal. Když se přesuneme na Battle Pass systém, který má Call of Duty, tak můžeme vidět, že tu máme spoustu skinů na vaší postavu. Ale hádejte co, mít skin na postavu ve hře, kde máte hlavně pohled z první osoby, je asi tolik k ničemu, jako když si kupujete nový boty podle barvy vnitřku. Ten skin v 99% stejně neuvidíte. Jenom když jste v menu, anebo nedej bože, když vyhrajete Warzone. Jinak skiny na postavu v Call of Duty jsou úplně zbytečný. Kromě toho ale v Battle Passu najdeme i skiny na vozidla. Ty se sice týkají hlavně Warzone, do klasického multiplayeru to žádný efekt ale nemá. Dále dostanete kosmetické věci jako emblémy, přívěšky na zbraň, načítací obrazovky a podobné drobnosti. Dále v Battle Passu jsou nové zbraně a pár skinů na zbraně. Reálně ale z těch skinů na zbraně jsou hezký tak 3. Přičemž jeden skin tak dostanete vlastně ve dvou zbraních a pochopitelně v Battle Passu dostanete i herní měnu. V podstatě za 270 korun tak dostanete 3 skiny na zbraně, 3 skiny na postavu, kterou stejně neuvidíte, a nějaký drobnosti navíc. A to ty skiny navíc nejsou nějak extra moc hezký. A poslední hru tak tu máme Apex Legends, kde dostanete skiny na zbraně, načítací obrazovky, skiny na postavy, hudbu na pozadí, emotikony, lootboxy a další věci. Přičemž, jak sami můžete vidět, tak v Battle Passu dostanete 5 celkem hezkých skinů na postavy. Tady oproti Call of Duty, tak ty skiny mají trošku větší smysl. I když je ta hra taky z pohledu z první osoby, vaší postavu uvidíte při oživování, padání na mapu, při finisheru a výhře, takže poměrně častěji než právě v Call of Duty. A kromě skinů na postavy, tak tu najdeme 4 hezký skiny na zbraně. Přičemž jeden skin je ale totožný s druhým, jenom v provedení v jiný barvě. A pochopitelně taky dostanete zajímavý načítací obrazovky, trackery vašich statistik na postavu a další skiny na zbraně. Jenže ty skiny nejsou nikterak pěkný nebo něčím zvláštní. A Apex Legends se dlouhodobě potýká s tím, že recykluje staré skiny, akorát je přetře na jinou barvu. Každopádně tady v tom Battle Passu za 270 korun dostanete 5 skinů na postavu a 4 skiny na zbraně. Ostatní kosmetické věci jsou tak trochu samozřejmostí a nestojí ani za zmínku. Takže když se podíváme na tyhle ty tři hry a jejich Battle Passy, tak jak sami asi už víte, tak nejlepší Battle Pass má Fortnite. Já vím, že spoustu lidí Fortnite nemá rádo. Každopádně to, jaký má Battle Pass ve srovnání s ostatními hrami, se jí upřít nedá. Jednak ty skiny jsou opravdu hezký a dostanete za ty peníze nejvíc věcí, které k něčemu jsou. Na druhém místě tak je Apex a na posledním bohužel Call of Duty. Upřímně mě tohle zjištění překvapilo a zároveň i zamrzelo. Mám radši Apex Legends i Call of Duty než právě Fortnite a mrzí mě, že se tomu Battle Passu, za který chtějí vývojáři peníze, nevěnují ani z poloviny nebo v případě Call of Duty ani ze třetiny jako právě vývojáři Fortniteu.
A to ani nemluvím o tom, co za skiny je Fortniteu v obchodě. Kdybych já tu hru hrál a hrál bych ji aktivně, tak bych musel snad všechny peníze, co mám, dát jenom za ty skiny. Protože tak propracovaný skiny a kosmetický doplňky v žádný jiný hře nenajdete. A to se ani nebavím o tom, že Fortnite v podstatě každou sezónou nějak upravuje mapu. Což Call of Duty ani Apex nedělá. Apex dostane novou mapu jednou za 3 sezóny a Call of Duty v podstatě dostane jednu mapu za 1 rok. Ano, u Call of Duty je teď výjimka, že v druhé sezóně jsme dostali druhou mapu. Jenže následující sezóny už žádnou novou mapu nedostaneme a novou mapu maximálně dostaneme s novým dílem Call of Duty. A jak už jsem říkal na začátku, tak na tom videu jsem nezahrnoval hry jako PUBG, Paladins a všechny ostatní hry, které mají nějaký Battle Pass. Zaměřil jsem se na tyhle tři hry, protože jsou nejhranější a nejsledovanější, ať už na YouTube nebo na Twitchi. Každopádně tohle bude všechno pro tohleto video. Já moc děkuju za sledování, doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, byl bych rád za like, odběr a takovéhle ty věci. Však to sakra všichni znáte. Takže se mějte krásně, užívejte si zbytek dne a zatím čus.